Tak, ahoj, dnes začneme s celou sérii video nahrávek ohledně matečníku a jak já dělám matečníky. Tohle je nastavek Fugo 13 rámkový 3924. Multifunkční, v tom se dá dělat jako dílky, tak i chovat matky. Jo, čili můj způsob hlavně je s tím, že já mám vždycky v izolátoru schovanou matku na dvou rámečkách a ty rámečky měním 6 až 7 dní za sebou. A teď odsud předám sem matku, rámky, je to, tam toho teď v tuhle chvíli málo, ale dneska dám taky mísky tam s larvičkama přelarvované. První 2-3 várky nejsou zase až tak, jakoby, které se podrží, pak se to rozjede, ale stejně se to musí dělat. Takže první 2 videa nebudou moc jakoby takhle. Dělat to budu po 3 dnech, budu mít každý, jakoby na každý den dva velkých úly, čili a pak po 3 dnech budu zase dělat 2 velké, 2 malé úly. Spodek jsem hodně předělal, teď je tady otvor. Přes ten otvor uprostřed litají matky, litají včelky. Tady většinou mám jeden rámeček se zásobama, tady mám rámeček se zásobama a pak už to kombinu, ale to postupně budu ukazovat během všech videa, jak to dělám, kdy dělám a co dělám a jak dělám. Dnes je hlavně, aby se to včelstvo cítilo bezmatečné, jakoby, takže matka bude schovaná tady na prázdných rámečkách a veškerý plod bude tady, dostane nějaká mezera, nebo to uložím nějakýma rámečkama. Samozřejmě u slabých včelstv by se to muselo pocivit a u větších včelstv to jako nemá smysl, to jedno včelstvo dneska bude, které nebudeme pocivit. To bude natáčet další. Tak, tady je včelstvo, tady je oddělek loňský a mně se líbilo, protože on hodně stavěl. Moc hodně stavěl, tak proto jsem se rozhodl, že asi by tam měla být nějaká docela dobrá matka. Tady mám připravené mezi stěny, souše, většinou s šedivým nějakým, kde už nějaký plod byl. Vracím to zpátky. Matku jsem ještě před půl hodinou schoval. Ta je tady. Jo, a já teď ji vypouštím na ty. Aj, nechce si tam, vidíte. Věc dolů. Tak, něco jsme udělali. A pokaždé prokládám to nějakým takovým tím molitánem, aby mi ta matka neutekla. Dobrá, jdeme dál. Plod na bok. Zádlo tedy není. Z nějakého jiného úhlu vytáhnu nějaké jídlo. Srdíčka pryč. Taky plod. Tam nějaké úly, ze kterých vytáhnu nějaké rámečky se zásobami. Jo. Takže tam přijde rámeček se zásobama a pak nechám mezeru, do které vložím ty pauzy. Dobrá, tady je taký oddělek, který jsem si vybral na matku. Tomu pouštíme matku. Taky mezi stěny, taky jsou už vystavená hněda.
Rovnou šlapám, uzavírám prostor. Samozřejmě dám tam nějaký ten molitán, který to nemusím, ale tam zkusím mi dát. Dobrá. Čau. Tady je rámek se zásobama. Ten dávám takhle vždycky sem. Ten musí být tady. Pak je rámek s zavíčkovaným plodem, srdíčka pryč. Ještě jeden rámeček se zavíčkovaným plodem. To je dělek zimovolné vytírám. A dnes je 4. dubna. Tady mám něco zavíčkovaného, něco je tady otevřeného. Tady je plod otevřený a takhle nechám mezeru na rámek s larvičkama, mi zůstane tady. Zbytek sem přiložím zásoby a pak postupně místo na ty matky musí být tady. Nemůže být uprostřed vstupu do úlu. Musí být tak. Úl číslo 3 dávám mezi stěny hnědé uprostřed. Tohle včelstvo bylo, zimovalo ve 2 nastavcích. Matku mám chovanou. Aha, nevím, kde je. Mi utekla, protože jsem tady neměl zaklapku. Takže matku jsem našel, je tady a pustím ji do toho. Dobrá, tak tady zásoby jsou a takhle je tady plod, všechno s plodem, 4 rámky s plodem. Plod dávám na bok a zbytek rámku, co byly v tom úlu, tady jsou zásoby, ty nechám z boku, plodu a zbytek rámku takhle spustím do toho. Ty jsou zásoby jiné. Já je tamto tím starší dám do jiného včelstva. Nechám mezeru na rámeček s larvama. A jdu dál. Takhle sem přijde rámeček a tady ten se zásobama dám do prvního oddělku. Tady ten úl má nějakých 19 rámků a má v sobě 2 ventilační prostory velké. Jeden je uzavřený k tomu, aby šel čerstvý vzduch ke plodu a tady ten je vždycky nějakým způsobem otevřený. Takže tady mám matky, tady mám zásoby, pak jde mi nějaký zavíčkovaný plod, pak mezera, kam vkládám rámeček a vždycky poslední mám taky zásoby. Už jsem přeložil do toho hnědou kouř. Královnu mám tady.
stav. Nevím, co to je. Jo, to je zvládlo. Zásoby. Larvičky. Larvičky. Zajíčkovaný. Zavíčkovaný. Líhne se s larvičkami. Mezi nima dám lištu. Tak, pryč. A vypadá to, bude to z toho dobrá zásoba. Zásoby. Plod. Zásoby. A ještě zásoby. A v tom případě to vyměním. Dám sem. Sem. A zbytek rámečku dám sem, co mi zůstane dneska. Mezera pro lištu, zásoby. Zatím vše na dnešek. Ahoj, papa. Goodbye.